počet, kolik se vás tady sešlo. Ještě bych teda, když paní učitelka začala s tou informovaností, chtěla bych vám poděkovat, že jste se účastnili v soutěži Rytíř nosu. Z 33 škol jsme byli 6. Takže jsme vyhráli krásně 6. místo po skupinou her v hodnotě zhruba 10 000 Kč. Tak vám děkuju a doufám, že teda příště zase zúčastníme něčeho a že nám teda pomůžete. Děti si pro vás dneska připravili vánoční pohádku. Nesmím to moc natahovat, aby mě to odtančili. Tak jdeme na to. Pořádně držte pěstě, byli strašně šikovné, strašně rychle se učili. Opravdu velká pochvala, že to uvidíte sami. Poslali mě napřed, tak tento vítám, když jste nám spalte, jak to nespadu. Vítám vás, milá hoste, takové a mě. Poslali a přijde se, abyste tyto všichni prošli. Prosím, vypněte se. Oh, yeah.
Na jodice Ježíše, koupíme mu košíše, hodně dlouhý chlupa.
Yeah.
velice schutí. Chtěla bych, jestli chcete, tak mi zpětně napekli perníčky, tak si určitě vemte. A než odejdete, tak až se oblečete, tak bych vás poprosila, kdyby jsme se mohli zeptat venku na zahradě. Já jsem si pro děti nachystala ještě takové překvapení. Já jsem popleta. Já jsem vám to zapomněla dát. První překvapení je sladké přece a druhé překvapení je na zahradě. My si lampino štěstí. Každý si budeme přát to svoje přání pro toho Ježíška. A pustíme ten lampion pro toho Ježíška, aby si to přání, to naše přání přečetlo, aby věděl, že nám ho myslíme, jo? Tak ještě stojí. Tak, a kdo bude mít sladkou odměnu? Paní učitelka, paní rozdává.